Dráček šil na pobřeží. To je pěkná. Jo, z mých milovaných. Koho by napadlo, že není o drakovi, co? Jak to? Vždyť víte, je o drogách. No, To nevím, o tom mi pověřte. některý lidi si myslej, že pafat kouzelného draka ve skutečnosti je kouřit marihuanu. Ale Puff je jméno toho kouzelného dráčka. To je. Jebale, kouříš trávu? Ne. Co? Ne, Jacku, nekouřím, já... Co je to, Ford? Ano, Taurus. Původně jsme chtěli něco středně velkého, ale pak jsem si řekl, proč se nepovozit v pořádný káře? Jasně. No, Barvu jste vybral sám? To ne, to je jejich maník. Proč? Solenou vybírají géniové. To se vás netýká. Jacku. Tak ne, Glenn. Greg se bojí míče. Takhle to dál nejde. Musíte chodit za míčem. Chcete novou taktiku? Pojďte, nám je zima! Dávaj nám na frak, sakra. Protože naše matka Tereza nám vůbec nebrání. Zkazil jsem jeden míč. Ale byl zásadní. Larry, drž si svůj prostor, děláš to dobře. No. Danny, budeš to jisit vzadu. Gregu, od tebe nikdo nic nečeká, ale když ti nahraju, měl bys dát smeč. Jo, když mi dáte křídla. Jo, křídla, ty feťáku. Tak, lidi, koncentrace. Nedávej jim to. Pan Gaylord jebal? Jo, to jsem já. Počkej, ty nejsi Greg? Jsem. Tak to mi nesouhlasí. To je mý oficiální jméno. Od základky mi tak nikdo neříká. Kromě za mě. Počkat, takže ty se jmenuješ Gay Jebal? Sakra. Gregu, lásko, jak se cítíš? Bezvadně. Až na to, že jsem znesvětil popel tvojí bábinky, zjistil jsem, že se směl vdávat a tvůj fotr mě požádal, abych ho podojil. Ale to se mnou ještě aspoň mluvil.